Já jsem DJ Will, tohle je Thomas D. Nacházíme se na backstage našeho vystoupení v rámci nového projektu. Zrovna se připravujeme na zvukovou zkoušku před vystoupením na Red Bull Red Monday, kde představíme náš nový set live bubeníka s DJem. Pojďme se na to podívat. Pouští na toho velkýho. Co? Toho velkýho, na tohle. Jo, to je v pohodě. Všechno funguje, jak má, zatím dobrý. Co ten bůh? Hraje ti to? Hraje. Co je tohle, co ty vlastně? Pojď před barák, vole. Bys do toho tlouct ven a já bych sem to nazvučil dovnitř. Jo, to se takhle ale musí hrát celý večer, aby pak to nebyl pro ně šok, že jo, tyhle. Asi nemyslím. Co? To nemyslím, že předtím je pauza. Makes me feel so alive.